kota. Čík. Kejchli jsme si. Ještě jednou jsme si kejchli. Dobrý je to? Jo. Tak uděláme takhle. Uděláme pá, dědečku. Takhle to je můj prstíček. No. Jo. Ukážeme si vlasy hezky. No a nemrač jsem dědečka. No, vyplázněný jazyček. No, tak počkej, ještě tě otočíme. Ať tě vidí hezky, co? Tak. Tak, je vidět, dobře. Hele, zvedá tu hlavu, podívej, co jí sama drží. No. Leonko, tak uděj. Pá, no udělej, pá. Já ji nevidím, jak vypadá. Dobře vypadá. Hele. No. Tak se protáhneme. Protáhneme se hezky. Natahuješ ručičky, viď? Hezky tak, zacvičíme. No. A co uděláme, paci? No, jaký máš pacičky, ukaž ty dlouhý prstíčky, dědečkovi, ukaž mu dlouhý prstíčky, jaký máš, tak. Hezky, no. Jej, to jsme si krkli. A budeme jíš kytavku? To jsme si krkli jak starý chlap, viď? Podívej se na nás, dědo. Jsme klidní teďka. Jste pěkný holky. Jsme pěkný. Dojej, napapaný. Chceš tam, Štěpánko, trochu té zeleniny? Nebo do toho, no nebo tam. Jsme hodný, vejt, najednou. Ale až tam nebudu přidat. Pro nás stále je to tak jenom symbolická. Jsme taková rodina alkoholická. Dobře, kdyby to nebylo. Tak. Já taky. Na zdraví. To moje taky. Takže na zdraví, ať se máte všichni rádi. Loni nebo víc? No, to je asi... Ty jsi celá červená, jak se tady morduješ, vy. Jak ty se tady morduješ, no. Celá červená. No, ty jsi teď papala, miláčku. A máš celou ruku v puse. Potom večer se salát nečí. Na celou ruku v puse, teď papala. Že jí to líto, že jo? Celou ruku v puse. Kolik by tam byla v tom kakáno? No, a bude teď... No. Já si ji přichytnu. Tak čo? No. A proč babičce? Budeš tak babičce? Babičku, kde jste papání? No. Tak, ale. No, prosím tebe. Tak mám zhasnout. A máme nějaký tady ten vaši dítečko. Tak, můžu, jo? Ale tady jsou nějaký nápisy. Už se tak těším. Tady je taky Štěpánka. Ty jsi zlatý, ale ty jsi zlatý. Počkej, neboj se.
Takže já teď jedu Tomáše Kamču. Kde to má i ten trináček? Koukáš? To bylo vlastně vidět. Je kočička, já říkám kočička. A teď tady je ten s tou mašlí, ten je pro Leonku. A to je pro Leonku. A tohle je pro Štěpánku. Tohle. Hele, koukej. Ježiši Maria. To bude kočička. Jste měli popisku, ne? To už jsem hledala. A tady to. To je všechno, aby se nevěděl. To vím, to vím určitě. Tady to nevím, to je od těch kolegů. Tady má Leonka. A kde to bylo? No to je od těch. Od toho. Od Vlády. Ne, to je od Petra, viď? No od Petra. Joška. Petul. Od koho to je? Jsi dal Jošku. A co tam je napsáno? Joška na Černý. A co tam je napsáno? Kde? No na tom obalu. Ne, na tom Joškovi černým. Takový žlutý papírek tam byl. Tak, ale na tom černým co je napsáno. Na jakém černým? No název toho titulu. To tam no Joška Černý, tyjo. A co dál? Co lidový písně, tyjo. A jak to pokračuje? A jeho nejmilejší písničky. Tak se podívej dovnitř, možná tam najdeš. No. To je dobrý vtip. Hele, zase něco. Co bylo? Co v sobě? Ukáž! Joška Černý. To cedečko je dobrý, jo. Jo, tak to cedečko je dobrý. Tak, sledujete to? To jsou hezký písničky. To se ti líbí, veď? Já mám taky Joška Černý. To je to užitá, jak se jim to vylíbilo, jak se jim to vylíbilo, když to odevřelo, no, jak se jim to začalo líbit. To začalo se to líbit. A to mě zajímá ten Karel Wagner teda, kde všude není. Ten Dalit, jestli má správně ten Dalit. Jo, to je pro Leonku. No, to je pro Leonku a to je pro vás. Tak tohle máte od hodičky, jo? Hezky zvoní. Taková krásná. A nejvíc se líbí Joška Černý. Děkujeme Ježíšku, já bych s náma pohrál ještě, že nás David odstavil. Máme hru. Co to je? To je hra. Stavíš a... Velice zábavná. Velice zábavná. Dokud to nespadne. Dokud to nespadne. Celovečerně jsme to hráli na lyžích. Fati. Tohle je pro mě. To je pro tebe. Tady. No konečně. A tohle je asi pro tebe, Náčku. Výborně. Štěpi, moc děkuju, tuhle jsem měla přesně vybranou a od nikoho jsem ji nedostala. A my jsme se báli, že už něco máš mít. Ne, ne, perfektní, děkuju. Nevím, jestli to nebudeš muset udělat teda. To teda Ježíšku děkujeme, ale já to nepřečtu, já jsem si říkala. Jo, tady mám brýle. Ne. Tak počkej, ať učím tohle, teď už tady mám brýle. Některé zemé. Pro vážené hosty, manželé Boženu a Petra Kučerovi, na hýčkání následujícími službami. Pobyt na zámku v Uceli, jedna noc se snídaní... Ale je tam problém jeden. Maminka má doplníky k těm šperkům většinou ke zlatým. No, bude muset koupit jedinej doplníky ke stříbrným šperkům. Bude muset, a bude muset se nem něco nakoupit, zřejmě. Nějaký doplníky. Doplníky. Jak nevěří, ty ještě nevíš, co tě čeká. No. Všichni víme, ale... Tak to teda opravdu nevím, no. Ale tak mě poučte, co to znamená. To je tady počítač. Co to? Ne, to je tady knížečku. Jo, jo. Tak
Teda já budu parádně cehnout. Pobyt na zámku. Já budu parádně cehnout. Budeš víkend trávit na zámku. Já už můžu na šato celý. Luka. Luka, co tam máš? Aha. No konečně budeš bez těch chlupů v nose a uší. Konečně. Už ti nebudu dělat ostudu. To patří k tomu šatavému celý, nebudu na to jasnosti. No, protože jak půjdeš do šatavému celý, nemůžeš, aby ti koukal chlup z nosu. No, mohli jsme učit, že tohle se prý pasuje u vchodu do šatavému celý. Jdi tam odstříhali. To vidíš, to už je teďka, co tam může mít. Tak, tak, to je krásný výzor. Je to ta ateliska. Jo, to je pěkná. To jsi měl i taky udělat, kolik to nedělá. To Peťa, víš, Peťa, ty jsi dělal to taky. To hraje to otoč. Vláče, to je krásný. Děkuju, samo. Co? Už. Takže jo. Mockrát vám děkuju všem. Tady dostaneme Peťu Ludvíku asi diplom nějaký. Já, tak to budu poslouchat já. Čelí medvíci, moci pezí ovčí a to hezký. No, no. Budeme vůbec dělat. Bohdalová dohra. Poslouchej. Končím. Dárkový voucher pro manžele Boženu a Petra Kučerovi na báječný Eurovíkend pro dvě osoby z nabídky cestovní kanceláře ČSA. No. Ale nemůžete letět do Mucel, to tam nelítá. No víš co, to už je připravený na dovolenou s fakovkou. No. No, oblíkneme se. Aha. Modní přehlídka. Tomáš taky dělal modní přehlídka. Levou ruku. No tam máš takhle nám ukáž, takhle. Tady to. No takhle. Hezký jsou. A otoč se. Tam to pouští. Projdi se. Tam nahoře. No, projdi se. Můžu dopředu, bocám. Můžu se zpátky. Pojď manželce svojí. Je to krása. Oni jenom zkoušej, jak posloucháš. Že jo, já si taky říkám, že to je zlatíčka! Zlatíčka! Překvapení. No a taky bílý. No, to není? Bílý zlato. Ne. Bílý zlato. Bílý ze žlutě. No, bílý. Krásný. Já taky mám rádi šustí prachy. Dobrý je to, že se to dá zvednout. Že se takhle zvedne, ale se z toho nevykulíš. Že se jim tak nevykulíš, je opravdu malinká. No. Jak pytel blech. Meleš se tam jak pytel blech, viď? Jako pytel blech. Vedro. No. Tak pojď z peřinky, nebo co? No, tak co budeme si hrát? Už teda zhasneme to velký. Tu mi zhasně to. Tak. Tak. Ono ti to moc svítí. Jsem tam zpěti, Ježíška mi dáti.